Všechny lidi a já vás vítám u hry, která nese název Warlords 2 Rise of Demons. Ano, dneska je další video, no dneska je to první video, jak kdyby nějakého z celého kanálu, ale nevím, jak by to vysvětlil. Jednou jsem natáčel a celý se to zhurtilo tak, že já jsem to natáčel jenom, že YouTube je tak kriplovský, no vlastně YouTube není kriplovský, ale prostě nevím, je to úplně vadlo, to prostě YouTube nevydalo to video, to je jedno. Dneska jenom ukážu, co v té hře jde dělat. Asi dám jenom single battle. Jak kdyby hraje takový army, jak kdyby takový, jak bych to řekl, na takovou rasu. A vy, kdyby hrajete takovou rasu prostě, no a musíte bojovat proti té druhé rase. A vy tady máte několik ras. Nejvíc jsou tady jak kdyby rasa, nejlepší asi demons. Tady máte computer a bla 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 bla. Vždycky se máte kupovat aj lepší věci. Máme tady dobrou věc. To je právě tahle věc. Giant Demon. To je nejlepší věc v té hře asi. Nebo ne, nejlepší, ale hodně dobrá něco. Týpku. A nějaký velký takový klusťo. Klusťoušek. Zrovna na nás nemají, protože prásk. Pum. Úplně rozmetáme na kusy tady. Rozlítají ještě. Tady aj koníka, tady přijel k ním, uřezl jim hlavu, tenhle ze sekl mečem. Týpek tady přijde z další. Týpek tady s mečem brutálním, který většině, že jo, tělo a nohy dohromady. Ne, prostě nemají, na dvě rány, úplně easy peasy. Úplně easy, nepochopíte. Prostě tam prostě koníka, no business. Prostě nezastavíte mě, nezastavíš mě. Kurňa, zastavil mě, no to je jedno. Tak já je zabiju. Tak koník utíká zpátky, takže my jsme nestratili. Jen bojovníka, který nám stejně k ničemu. A jo, v tom videu vám chci jenom něco ukázat. Jinak nic víc. Sakra, zabij ho. Pojď. Ještě párkrát do něho sekni. Nějaký kripl úplnej. Jinak když půjdu natáčet další, a kdyby už normálně tu hru, tak kdyby budu už hrát tu kampaň, jenomže tam to bude úplně jiný a nepůjdu hrát tyhle démony, které jsou úplně dobré jak prase. Je tam ještě i lepší rasa, ale to jsou už někdo jiný, to vám neřeknu bohužel. A tohle je nejlepší věc. Nabije se vám kvéčko. A když máte třeba toho Giant Demon nebo Giant Trolla, tak je to nejlepší, protože co? Zmáčknete, nabije se vám to a zmáčknete kvéčku a to startnu na 3, 2, 1, teď. Ano, Giant Army, Ty krávo, těch tady je, těch tu je. To úplně zmatený jste tady všichni, čeká úplně to vidím a jste jí zmatení z toho. Úplně démonský troly, ne? Úplně troll face, úplně. Ten troll face, ty krávo, to je úplný troll. Úplný troll, sakra, úplný trollík. Troll face, úplný, co jsem udělal. Úplný troll. Nevidíte, úplně troll.
úplně easy win. Těch koníc tam přijdou. Nemají šanci. No, 2krát po sobě tam udělám tu army. Úplně easy peasy. Čo aj přešel. Takže easy business. Prostě už tady máte jak kdyby čas a tady máte takovou čáru plně a tady máte svoji barvu a jejich barvu a když vám někdo přijde přes tu obrazovku, jejich nebo váš, tak se vám přibude ten bod, ta čára, kdyby jen to úplně easy za tyhle skriple, které jsou prostě úplně easy na ovládání, protože je nikdo nezničí. Ano, správně. Úplně nejlepší song na světě, hej, úplně nejlepší, hej. Úplně ironie, hej. Úplně ironie jak prase. Já dneska si dám jenom jeden zápas. By to docela trvá ten jeden zápas. Zkoumnu pak na video, jak dlouho trvá jeden zápas. A až se ten zápas skončí, tak já vám to řeknu přesně. A prostě můžete najít už vy sami, jestli ten to vydal na YouTube, jestli to zase nepokazí a YouTube nepůjde tak kriplovský a bude se snažit, tak už to bude. Ale YouTube se musí snažit. Než jim to zase úplně debilně udělá, že jim to vůbec nepůjde vydat to video, tak jak před chvilkou. Chtěl jsem možná vydat další video z téhle hry, ale prostě YouTube je úplně kriplovský, takže jsem to nemohl udělat. Ano, nemohl jsem to udělat. Měl bych se soustředit na hru, protože nic tady skoro nedělám. Tady poslu Giant Demona, prostě úplně easy. Asakra. Jo, stihl jsem to. Nebo ne? Jo, stihl. Dobře. Dobře. Na poslední chvíli jsem to stihl. Tej kráva, jak mu uříct tu hlavu jenom. Je easy business. A jinak tohle video je jenom kdyby ukázka z té hry, nicméně nic jiného, kdyby dneska už neplánuju natáčet. Dneska jsem vydal video jenom kvůli jednomu z mých fanoušků, který vám stejně neřeknu, nebo radši jo. Je to Kozy.cz, nebo jak se jmenuje, počkej, ale ani nevím, jak se ten týpek jmenuje, Kozy.cz, nevím. Protože s ním hodím do školy, tak mě to o to požádal, jestli ho nemůžu vydat další video. A já ho teda vydal. Jinak já bych se ho stejně vydal dneska. Další video. Končí hra a vyhráli jsme úplně easy business. Tohle by pro tohle video bylo vše a zatím čau a ahoj.